Hlavní město Vína jako synonymum pro malebné městečko Valtice? Snad každý, kdo se sem první říjnový víkend vypravil, může jen spokojeně souhlasit. Právě tento termín je totiž už tradičně vyhrazen pro valtické vinobraní. To také letos se nabídlo lahodný burčák, víno, nejrůznější krajové speciality a návštěvníci si rozhodně pochutnali i na výživném doprovodném programu. Musím především říct to, že v novodobé historii je to pátý ročník, kdy se to v této velikosti koná. Dříve to bylo jenom o průvodu a nějaké večerní zábavy, takže je to opravdu pátý ročník takovéhoto rozměru valtického vinobraní, té oslavy vína a burčáku. Oproti loňským rokům, každým rokem se snažíme zvednout tu kvalitu pro ten zážitek toho zákazníka. Letos jsme se rozrostli na dvě pódia, což bych viděl jako takovéto základní a velké, aniž bychom chtěli dohánět nějaké megalomanské zážitky z vinobraní jiných, tak to valtické je pořád komorní, takové malé, je to taková rodinná atmosféra, ač na dvou pódiích. Itinerář letošních oslav vína a burčáku nabídl nejen dvě pódia, ale na nich i hned několik opravdu zvučných jmen. Byly určitě inflagranty, holky, které zazářily nejen tím, jak vypadají, ale hlavně co umí, smyčcové zážitky. Pak to byla určitě Kristýna, která svou známostí a popularitou dokázala opravdu rozvířit ty davy. No a samozřejmě místní skupina Irnis, což je poproková skupina, a kluci svou vlastní tvorbou rozhodně dokáží vždycky vykouzlit něco jedinečného právě ve spojení s valtickým vinobraním. Podle pořadatelů přitom není účelem valtického vinobraní velikostí konkurovat jiným podobným akcím v regionu. Nabízet víno, burčák a bohatý hudební program má v poněkud komornějším duchu. Přesto jej každoročně navštíví na 5000 lidí z blízkého i širokého okolí a díky tomu patří k vrcholným akcím roku. Připravujeme se na to už vlastně od začátku roku. Vždycky se snažíme, aby ta příprava jednak zahrnula nějakého nosného zpěváka nebo nějakého nosného interpreta, který vlastně přiláká širokou veřejnost, ale většinou se snažíme, aby na valtickém vinobraní vystupovaly jednak valtické soubory, dětské soubory a soubory z nejbližšího okolí. Historie valtického vinobraní je bohatá a jeho podoba se tak postupem času vyvíjela a měnila. Historie sahá do, řekněme, 90 let minulého století. Když mluvíme o vinobraní tady v této podobě, organizovalo se s valtickou školou, vinařskou školou, předával se vždycky hrozen úrody starostovi města. No a řekněme před nějakými 7-8 lety se zorganizoval průvod od vinařské školy směrem na náměstí, průvod krojovaných, s tím, že se hrozen úrody předával před radnicí města. No a postupem času se vyvíjela tady tato akce do dnešní podoby. Myslím si, že se nám podařilo to vinobraní udělat tak, aby se líbilo lidem. Snažíme se o takovou komorní podobu, snažíme se o to, aby se odehrávalo především na náměstí, protože to náměstí je pro tuto akci jako stvořené. Když se podíváte kolem, je tady travnatá plocha, lidé jsou spokojeni, lehnou si na trávu, poslouchají program, který se odehrává na pódiu. Takže tady tato skvělá pohoda, která tady na náměstí je, to je ta hlavní devíza, která vlastně valtické vinobraní dělá tím, co je. V atraktivním programu letošního ročníku valtického vinobraní nechyběl folklor ani hvězdy současné hudební scény. Jednoznačně nejzářivější ozdobou ale byla populární slovenská zpěvačka Kristýna. A jaké bylo vystoupení na valtickém vinobraní právě z pohledu této úspěšné slovenské zpěvačky? Vynikajúce. Mně se na Morave stále dobře vystupuje a já jsem se velmi těšila, protože je tu taká, aby som povedala, taká pohodová, taká příjemná atmosféra. Je to vinobraně, takže verím, že ľudia už mají trošku takú lepší náladu, dobrou, na to, že aj po obede väčšinou ľudia tak ožijú večer, ale je to tu fajn. A přestože je zpěvačka Kristýna křehká dívka, se sklenkou sladkého burčáku v ruce byste ji asi viděli jen těžko. Mně burčák nič nehovorí, lebo je to velmi sladké pre mňa, ale keď vínko, tak suché.
A co do budoucna, plánují pořadatelé další růst? Velikostně určitě ne. Valtice jsou malým městem a v současné chvíli je tady víc turistů než místních obyvatel a to si myslím, že je na Valtice hodně. Takže určitě ne rozrůstáním se do šířky, ale zvyšováním kvality jak těch zážitků, tak toho prožívání toho města jako takového. Takže určitě ne dalším třetím pódiem, ale opravdu zaměřit se víc na užívání si toho zákazníka.